Absolutne som si vás nevedela predstaviť, aká ste osobnosť a vlastne neviem, koľko ty bol servis, nejaký 4., 5., kedy mala prísť vlastne vaša rodina a vy ste k nám mali taký preslov o tom, že vám na nás naozaj záleží a že tam nie sme len tak náhodou. Strašně jste mi přirostli k srdci. Strašně. Jsem člověk, který když chce, tak dokáže dát lásku. A mých 80 zaměstnanců mě má rádo, protože jsem šéf, jsem táta a si beru jako svoje děcka. A vy, moje děcka, jste. Tady ste ma skoro rozplakali normálne. Jo, to byl moment, kdy mi nešlo mluvit. Áno, áno. Vy jste stáli v té kuchyni, koukali jste na mě a já jsem si musel dávat další mezery. Nevím, co se stalo, ale bylo to pro mě hodně silný. Pre mňa práve tiež a vtedy som si úplne tak nejak uvedomila, že reálne vám na nás záleží. Záleží mi strašně moc. Tam nie sme len tak pre show, ale Jasné. že vy ste tam pre nás a my sme tam pre vás. A to ma tak úplne ako chytilo strašne za srdiečko. To si řekla hezky. Byl to spíš takový osobní rozhovor dneska, no. To se hodně na nás